veszed, jó? Akkor nem tudom, lahorú is rá. Bien. Stizi. Si. Dba. Jedna. Jeden luky! Levá jedna do pravé devíne. Do kopce levá šest. Pravá devíne do kopce levá šest. 200 metrů. Bude tak šel, tak šel. Máme výkon, tak máme výkon. Máme 200 metrů a bude pravá jedna 30. Horizont 7, levá jedna. 70. Horizont 7, drž 50. Horizont pravý 7, drž a brzda na slov. Odbuď levá 8. Brzda na slov, vidíš rov, levá 8. 250. Pěkně, Luky, pěkně. To budeme mít pro brzdí, levou pojdu 30. Bye.